Tak teď máme jako dynamický trénink a pak čeká fyzio a odpoledne budeme mít jako volný, jen tak jako si vyházet ruce, vyskínovat. Včera jsme měli 2 náročné tréninky, měl jsem vlastně ráno s Andrejem Lapy, s Climberem, takže to byla taková makačka a večer ještě jako nějaký poslední sparingy. Sílu už teďka jako nějak zbytečně nenaženeme, fyzička už tam je, teď už jdeme jenom do té rychlostní výbušnosti. Zhruba nějakých 5 týdnů do zápasu jsem začal na 2500 kaloriích. To mám jako spočítaný, že mi ta váha hezky jde dolů. Jako není to určitě příjemný, jako dokážu si představit, že bych měl víc toho jídla, ale tím, že si to hlídám, že si to sám počítám, sám si to všechno vážím, tak si tam dokážu dát i občas jako něco na to, abych prostě nakrmil ten mozek, prostě dát si něco dobrýho, co mám rád. Prostě já nesežeru celou čokoládu, ale dám si řádek a započítám si ho tam a tady na to mi funguje. No. Já si myslím, že jsem dobře připravený. I včera jsme to jako testovali s Andrem a měli jsme fakt náročný trénink a krásně to všechno šlapalo, takže já věřím tomu, že jsem jako maximálně ready. Marcina na Rožku nějak nesleduju, soustředím se na sebe, ani nevím, jako jestli je nějak aktivní na sociálních sítích nebo takhle. Prostě já se soustředím sám na sebe a na to, abych já podával maximální výkony na tom tréninku, takže jako tohle to nesleduju. Prostě doufám, že se připravuje stejně tak svědomitě jako já. Being a champion for me is a lifestyle. It's, you know, being champion in a training with your teammates, being a champion treating people right, being a champion treating your girlfriend, your mom, your parents. So it's a lot more than that. And I think I lived that lifestyle for, you know, a few years already. That's why I'm very excited for this chance and this opportunity to see if I grew enough, you know, if I'm a real champion, because I think real champion can win a fight like this even on a 2-week notice. I can sit here and tell you, oh, I'm gonna crush him and, you know, whatever. I don't like trash talk. I don't think that's a part of being a true champion too. I think part of being a true champion is respecting your opponent, being honest, being like representing what you do in a right way. I think it's gonna be very important in this fight to find the right pace. I know that David is from here and he's a champion. And in any promotion, when the fight is close, fight always goes to champion. So I know that I have to make a very dominant performance in order to secure the victory. I'm gonna go there and try to win all 5 rounds. That's my goal. And yeah, as I said, you know, kind of like that Buddhist thing. I'm living in a moment, and I'm excited to see what's gonna happen on Saturday. Před 11 lety, když jsem začínal se s bojovými sportama, tak tady byl boxerský klub Barkas, tak jsem sem nějakou dobu chodil, že vlastně je to kousek od toho, kde trénuju teďka, je to takový začátek, no, že se tady to všechno začalo tenkrát. Tak bojovým sportům mě přivedla tak nějak asi moje povaha a nějakých pár věcí, co se mi jako v životě stalo, když jsem byl mladší. Neříkám, že jsem měl těžký dětství, to určitě ne, ale byl jsem prostě kluk, který byl jako neprůbojný, dost často se mě jako lidi dobírali a prostě tak nějak jako jsem si nechal všechno líbit. A když mi bylo asi 15, tak vlastně kousek tady odsaď, tak se mi stalo to, že jsem byl vlastně s kamarádem a vstoupila nás tam partička, já nevím, asi 6 kluků a ty do nás nějakým způsobem jako začínali jako šít. Oni s tím kamarádem měli nějaký jako účty, ale byl jsem prostě 15letý kluci. No a jich bylo víc a tomu kamarádovi dali facku, začali tam do nás jako strkat a já tam stále nic jsem neudělal. A to byl vlastně jako ten první impuls, nebo ten asi nejdůležitější impuls toho, kdy jsem si řekl, tak tohle už prostě nechci. No, když se takhle bavíš jako s většinou těch bojovníků, tak ono to není žádná jako rarita. Většina jakoby těch kluků jsou tam jako samozřejmě nějaký jako rváči z ulice, který prostě cestou těch bojových sportů se vydali proto, aby jako se nějakým způsobem sklidnili. Ale co já takhle mám lidi kolem sebe,
tak spousta z nich to má právě z toho důvodu, že se necítila dobře, že prostě byla málo sebevědomá, že si spoustu věcí nechávali líbit, že zažili nějakou šikanu, ať už větší nebo menší, fyzickou nebo psychickou a vlastně kvůli tomu jako si našli většina těch kluků nějaký prostě klubových umění nebo sportů jako v blízkém okolí a ono vám to hrozně jako změní tu povahu. Začnete si jako věřit, začnete být jako sebevědomí a změní vám to v podstatě úplně kompletně celý svůj život. Teď jsem poslouchal Ondru, říkal, že to je nějak rok a 2 měsíce, myslím. Nějak konec září jsem měl naposledy zápas loni, no, tak je to jako dlouhá doba, ale tím, jak prostě byl ten covid a v životě jsem jako událo spoustu věcí, že jsem vlastně dodělal jsem vejšku a narodil jsem mi vlastně syn, tak mně přijde jako, že to bylo jako fofr, že mě to jako nepřijde, že bych jako ten rok nějak jako promarnil, nebo určitě jsem ho nepromarnil, stalo se jako spousta věcí, ale i skrz jako ten covid, tak je ta doba taková, že to jako hrozně všechno splývá, nic moc se jako neděje a mně to jako fakt nepřišlo ani jako, že by to bylo nějak dlouho. Tak mám dietku, takže jsem si objednal nějaký jídlo, tak mám pouk zdravej, mám tam nějaký krevety se zeleninou, trošku rejže, takže si myslím, že toho ještě teďka zvládnu tam někam dát. Já jsem zrovna po 24hodinovém půstu, takže se strašně těším a nemůžu se dočkat, až se konečně najím. Teď jsem držel hlavně z toho důvodu, abych trošku očistil svoji psychiku a hlavně, abych měl nižší kalorický příjem, protože mi chybí ještě pár kilo a chtěl jsem přidat jiné myšlenky a testovat tak moje tělo, jak prostě na to reaguje a jak se v tom budu cítit a možná pak do budoucna bych to chtěl právě jako dávat jednou týdně jako takovou malou očistu. Kde člověk pak se vlastně trošku jinak cítí a jinak všechno vnímá a hlavně má mnohem víc času na všechno. Tak tím, že mám ty 2 prohry za sebou, tak samozřejmě nějaký tlak tam je, ale ten tlak je tam vždycky a myslím, že je asi potřeba, aby tam byl, protože to mě právě nutí stát z postele a makat ještě na té hnusné dietě, kterou teď mám. Ale já se s tím v pohodě, já se na zápas těším a 2 prohry mě nezajímají. Samozřejmě, že to bude asi trošku jiné, kdybych měl sebou 2 výhry, tak asi přemýšlím jinak, ale já se snažím, aby mě to neovlivnilo. I never fought before 5 rounds, but I fought many times at a gym in sparring. A few times one of my best friends and my teammate Neil Magny. A few times when he was preparing for main event for UFC, I was helping him prepare and I was sparring with him 5 rounds straight, and that was very hard, extremely hard, but I think I can do it. I like it. Very interesting. Jo, mám vás uvést, jo, nějak. Pojďte dál, prosím. Thank you. Well, I don't have any specific strategy for his grappling, but I would consider myself very good grappler too. I work grappling is probably something that I work the most last couple of years, and I feel very comfortable going to the ground, getting up from there, using my sweeps and submissions. But he has a very strange stance, and I think he's very open for kicks. He also keeps his hands low. I think that could be a weakness. I love this game. I think the Octagon posted yesterday they only spent 7 minutes in Octagon so far. So I think I have a lot more to show, and I think 5-round fight will definitely give me an opportunity, a good opportunity, to show all the, not maybe all the tricks, but a lot more tricks that I have in my sleeve. Zajímavý zápas, jakože obou stylů. Myslím si, že Bojan je víc techničtější a David je prostě větší srdcař, jo, tady v těle, nevím, jsem na to zvědavý.
I will do my best to take the belt. I think this opportunity, I don't take this opportunity for granted. I think opportunity to win the belt doesn't happen every day, and I'm going to do my best to go there on Saturday and take that belt. Doesn't matter if it's a 5-round or a short fight, I'm going to do my best to get that belt. Aktuálně mám takový aktivační trénink, ať ještě něco zhodím, jelikož do fightu zbývá, nebo spíš do vážení 5 dní a zbývá mi 8 kg, tak musím pořádně potit. Dneska jsem měl vlastně půst, před chvílí jsem se najedl, abych měl nějakou energii, teď jsem šel hned tady na kolo, uvidíme, za 5 dnů vážení, věřím, že to zhubnu a že všechno půjde podle plánu. Poslední 2 zápasy prohry, samozřejmě já si to až tak moc neberu, protože pořád se jde dál a pořád se snažím být lepší a lepší zápasník a až ty prohry zabolí, tak věřím, že to teď otočím. 6 dní do fightu, takže teď je důležité nastavit tu hlavu pořádně, abych ze sebe dal 100% a vytáhl ze sebe všechno, co mám a využil ten svůj potenciál, ať to dopadne, jak to dopadne. Já ani nechci, aby to bylo lehký ten zápas, já doufám, že to bude rvačka, že to bude těžké, že si šáhnu na dno, ať si toho prostě víc vážím. Ať to prostě stojí za to. Čím víc člověk vydře, tím víc si toho pak váží, že jo, takže já se těším na pořádnou bitvu a doufám, že jsem skvěle připraven.